Vítejte opět na kanále Luboš Garáž u dalšího videa, tentokrát je to ukázka pohonné jednotky pro malotraktor Vary s označením GCVX200. Pohodlně se usaďte a jdeme na to. Co jsi to přinesl pěknýho? Tohle je zbrusunová pohonná jednotka pro malotraktor Vary s označením GCVX200. Tady pro tenhle malotraktor Vary. Nyní si povíme, proč jsem se rozhodl pořídit si novou pohonnou jednotku, byť tato je v dobrém stavu, je po generální opravě. Rozhodl jsem se ji zakoupit z důvodu toho, že do budoucna se spalovací pohonné jednotky přestanou vyrábět. V současnosti už se vyvíjí elektrické pohonné jednotky a o tu já tak nějak zájem nemám. Takže tuto pohonnou jednotku zakonzervuji na horší časy a věřím, že za 10 a za 20 let bude stále fungovat, až ji znova vyndám z půdy, oživím ji, tak budu mít s čím jezdit. Parametry staré dvoutaktní pohonné jednotky jsou výkon motoru 5 koňských sil a točivý moment 8 Nm oproti nové pohonné jednotce, která má 6 koní a 12,7 Nm. Další rozdíly jsou také ty, že pro novou pohonnou jednotku, čtyřtaktní pohonnou jednotku, se běžně dodávají i převodovky, které jsou na ní uspůsobeny, jelikož čtyřtaktní motor má nižší otáčky než dvoutaktní. Takže pokud já použiji převodovku ze dvou taktů a na ní posadím čtyřtaktní motor, tak pojede stroj o něco pomaleji, ale bude mít o to větší sílu. Nová pohonná jednotka splňuje emisní normu Euro 5 a my si na konci videa ukážeme, jak já osobně si představuji zavedení emisní normy Euro 7 do praxe. Pro montáž nové pohonné jednotky na starou převodovku potřebujeme takovéto, jak to nazvat, takovéto dílce dva, které se namontují do těchto míst pod tyto úchyty, pod tyto péra. Sem se akorát namontují a to je celé. A ta převodovka, teda ta pohonná jednotka, se jinak nechá přehodit kus za kus a to si ukážeme v následujících záběrech. Ještě doplním něco málo k ceně, protože drahé věci jsou to. Nechá se na tom i částečně ušetřit tím, že si vyžádáte nebo zařídíte ekodotaci. Ta spočívá v tom, že pokud odevzdáte starou pohonnou jednotku, tak dostanete slevu nebo na ekodotaci dostanete 6 000 korun při nákupu nové jednotky, která v základní ceně bez ekodotace stojí 27 000 korun. Což já bych starý dvoutakt rozhodně za nějakých ušmudlaných 6 000 jako nevyměnil. Takže já jsem zaplatil plnou cenu. Byť na bazaru, na bazoši můžete najít spoustu překupníků, které zhuntované a vykuchané pohonné jednotky prodávají za 3 000 s tím, že si můžete vyžádat tu ekodotaci 6 000 a ušetříte na tom 3 000. Mně se s tímhletím nechtělo kvůli pár drobným laborovat. Jediná nevýhoda, kterou já spatřuji v nové pohonné jednotce, je ta, že nebudu moc používat tady tohleto parádní řazení, které je už domontované, je to samovýroba. A do nové pohonné jednotky nemůžu začít hned vrtat a svařovat ji, abych si ho tam narouboval. To můžu udělat až po uplynutí záruky, která činí standardně 2 roky, ale pokud jezdíte na garanční prohlídky jednou za rok, tak je záruka protažená až na 5 let a to se vyplatí. Sundání staré pohonné jednotky je naprosto triviální záležitost. V podstatě stačí povolit tady tento šroub. Já jsem si sem dal oproti originálu šroub, tady bývá jenom taková páčka na ruční utažení, ale mě se neustále povolovala. Takže já jsem si sem dal takovýhle šroub s kontramatkami, aby už se mi to nepovolovalo. To se povolí a pak už stačí jenom z obou stran pružiny. Ono to někdy nejde úplně tak snadno, jak to vypadá. Tak, a je to. Stará pohonná jednotka je dole a teď můžeme naroubovat novou. Máme tady tyto díly, jak jsem ukazoval před chvílí. A důlčíkem musíme vyrazit tyto díly a místo nich dáme tohle. Takže já to teď jdu udělat, na tom není nic složitýho a pak si ukážeme další postup. Tak tady se můžete podívat, jak tam ty díly mají být. Oni mají na sebe šikmou drážku, musí se dát tak, aby to péro, který je na motoru, aby do ní drželo, aby z ní nevyjíždělo. Jo? Takhle si dám šroubovák, abych ji měl rovně, vidím, že je rovně, dotáhnu, na druhé straně to samý a můžu čapnout motor a posadit ho na místo. Tak. Zacvaknout na druhé straně. Tady si dotáhnu ještě tenhle šroub a bude to hotový. Easy business. Teď už si jenom seřídit řídítka na správnou výšku. Jo, tak volit. Tak. Tak nějak to by mohlo být, ne? Co myslíš? Já myslím, že je to dobrý. Tak. No. Co tady s tímhle, to nevím, to se mně moc nepasuje. Takhle, aby mě to tady za jízdy drnkalo, to teda nevím, jak to výrobce myslel. Ale já si to nějak vyřeším. Plus háfolepící pásky, to vyřeší úplně všechno, to se takhle celý zamotá a bude to dobrý. Tak a teď si vysvětlíme něco k obsluze tohoto mocného agregátu. V podstatě je tady jeden velký rozdíl oproti stávajícímu dvoutaktu, na který si musíme dávat pozor. Když jsem startoval dvoutakt, tak jsem mohl startovat se zařazenou rychlostí. Měl jsem tam třeba jedničku, dal jsem si minimum plynu, volnoběžnou hodnotu, zvedl jsem si citič, nastartoval se motor, běžel v pořádku na volnoběh. Tady u tohohle motoru se to startuje tím stylem, že máme zasnutý motor a když ho chceme nastartovat, tak musíme dát plný plyn a za plným plynem je teprve sytič. Takhle. Takže pokud já bych si tam nechal jedničku a nastartoval si motor a vypnul sytič, tak v tu chvíli traktůrek vyrazí dopředu, což je velice špatná a nepříjemná záležitost. Další ovládací prvek, který tady je, to je takzvaná páka mrtvého muže, která se musí při startu takto zajistit, abych mohl nastartovat. Pak si za traktůrek sednu, pojedu a jak to držím, ona se zase odblokuje. Ve chvíli, kdyby mě třeba řízení vyskočilo z rukou, pustím tuhle páku a traktor zastaví. Stejně předpokládám, že do budoucna v těchto místech bude asi namotaná izolepa, ale to jsem neřekl nahlas. No. Jak jsem říkal před chvílí, že pokud si tady necháme zařazenou rychlost a nastartujeme stroj na plný plyn, tak on nám vyrazí dopředu. Mně se podobná trapná záležitost stala s tímto dvoutaktem. A to v případě, že jsem čistil karburátor, měl jsem ho v téhleté garáži, měl jsem zavřené dveře, zařazený první rychlostní stupeň, vyčistil jsem karburátor tak dobře, a jak byl čistý, tak sál víc benzínu a víc vzduchu, pak jsem si motor nastartoval s tou zařazenou rychlostí a byť jsem měl na plynu minimum, tak traktůrek vyrazil dopředu a skončil až tamhle u té zdi. Mohl jsem být rád, že mi to nepřejelo, že jsem si nenaboural do vlastního baráku, to by bylo docela trapná záležitost. No. Hele, ale ten hadr, co máš na tom sedadle, není zrovna reprezentativní. Co se ti na něm nelíbí? Kdy ten používám už 20 let, je jak novej. No jo, tak možná hejkalů od velkýho dárka by přišel dostačující. No jo, ale co je důležitý, tak sedačka pod ním je jako nová. Kdybych tam ten hadr neměl, tak už bude dorvaná jak samice. Na tu moji zadnici je to pořád ještě dobrý. Tak a teď se koukneme, jak oživit tenhle stroj. Základem je zkontrolovat hladinu motorového oleje, hladinu pohonných hmot, něco málo tam ještě je, zapnout si benzín. Tak. Máme zapnuto, vyřadit na neutrál, pátku na plný plyn a zapnout sytič. Pak už jenom tahat za špagát, dokud to nenastartuje a nepraštit se tady obrata. To je taky dobrý. Tady si pojedem. Nějak se tomu nechce, že by tam bylo toho benzínu málo. Ty, ale ono je to možný. Já musím prvně natankovat. No a já musím dělat oběd, tak pohní. No, teď tak jo. Tam jsem si dal to víčko, tady je. Takže poučení do budoucna, i když máš sebelepší mašinu a nenatankuješ dost pohonných hmot, tak to prostě nepojede. No. A já myslím, že to by k vysvětlení obsluhy tohoto stroje mohlo tak nějak stačit. A ještě si ukážeme nějakou tu jízdu s tím a potom tu bezemisní dopravu, jak já osobně si ji představuju, no, emisní normu Euro 7 a bezemisní dopravu celkem. No a já můžu jet konečně novou hračku vyzkoušet, to je na tom vždycky to nejlepší, když máš novou hračku a poprvé si s ní jdeš hrát. Teď tady máme ještě záležitost ohledně ekologie, jak jsem zmiňoval, že tento moderní motor splňuje emisní normu Euro 5. A já vám teď ukážu, jak já osobně si představuji zavedení emisní normy Euro 7 do praxe a celkově, jak já osobně si myslím, že bude vypadat Green Deal, pokud bude uveden do praxe tak, jak by si jeho strůjci přáli. Hleďte, naše budoucnost. Jezdit budeme maximálně s takovýmhle kolečkem. Ti lepší z nás budou mít dvoukolák, který já hlupák jsem před pár lety prodal, s tím, že už ho nebudu potřebovat a teď toho těžce lituji. A dřevo budeme zpracovávat obouruční pilou a sekerkou. Ovšem do té doby, než nás s ním zakážou topit, protože oni to s námi myslí dobře. Protože my bychom se mohli udusit, tak bude asi lepší, když zmrzneme. To je asi všechno k tomuto tématu, co jsem vám chtěl říct. A samozřejmě budu rád, když ty mi do komentářů napíšeš, co si myslíš o tomhle tématu. A požádal bych tě, aby si vynechal vulgarismy. Já vím, že to pro tebe bude náročné. I pro mě je to v tuto chvíli náročné u tohoto tématu zůstat takto chladný a bez vulgarismů. Není to vůbec špatný. Musí se s tím člověk trošku zžít, to ovládání je oproti dvou taktu trošku jiný. Ty řídítka mají trošku jiný sklon. Jinak řekl bych, že výkon je citelně silnější, ale asi si do budoucna pořídím i tu čtyřtaktní převodovku, protože to jede celkem pomalu. Nemyslel jsem si, že ten rozdíl bude tak velký. A jinak co se týče motoru, jedna věc, která mně přijde taková nepraktická, tak je ta, že startování je na téhle straně. Tady si potřebuju zařadit, než nastartuju, respektive vyřadit, abych mohl znova nastartovat, protože pod plynem nemůžu startovat, pak to musím obejít A ještě jedna věc, která se mi na tomto motoru moc nelíbí, ale to je spíš taková kosmetická vada, to je tahle nálivka na olej, která je za mě zbytečně moc dlouhá, je z plastu, tady takhle vyčnívá a myslím si, že v lese jedna haluze o to chytne a bude to rozlámaný. Je to plastový, kdyby to výrobce udělal tady nižší, myslím si, že by to úplně stačilo. No. Třeba to má nějaký důvod, ale každopádně je to docela nepraktický. U předcházejícího motoru tam tohle to nebylo. Tak jo, já se s váma pro tuhle chvíli rozloučím, poděkuji vám za pozornost, doufám, že se vám video líbilo a že zanecháte taky nějaké ohlasy, jak kladné, tak záporné, palce nahoru a samozřejmě komu se moje tvorba líbí a chce do budoucna další a další porce této potravy, tak ví, co má dělat. Děkuji za pozornost a zase někdy příště, nashledanou.